Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se můžeme podívat na Byzantskou říši. Přátelé, mohlo by vám to zajímat, nebo mohlo by vás to zajímat. Byzantská říše byla historický státní útvar existující v letech 395 až 1453. Jednalo se o pokračovatelku Římské říše s pravoslavným křesťanstvím jako státní náboženstvím. Státním zřízením byl Byzant monarchií. Kultura a společnost byzantské původní východořímské říši vycházelo z tradic východní křesťanství, řecké kultury a římských institucí. Sami Byzantci se označovali jako Římané. Po rozštěpení Římské říše se východní část impéria ukázalo jako životaschopnějších a postupem času se transformovalo v řecký středověký stát největšího rozsahu během středověké epochy. Dosáhla říše v první polovině 11. století, kdy se její území rozkládalo od jižní Itálie o Dněpru až Arménii a Eufrat. No, přátelé, toto myslím si, že z této historie je všechno, co jsem chtěl říct. Je tady mimochodem všechno, co si můžete pročíst. Dám do popisu vůbec odkaz, kde jsem vůbec celkově čerpal a budu se těšit na další video. Zatím se mějte a zatím ahoj. A nezapomeň mě sledovat a dát lajčík nebo odběr nebo vůbec celkově mě sledovat na mých sociálních sítích, přátelé. Takže se měj a ahoj.